Zatímco Erko už nebojují o to, aby postoupili do playoffs, tak pořád bojují o to, aby nesestoupili dolů do těch relegací. Exile pořád mají osud jakž takže svých rukou, samozřejmě oni nehrají Narcis, takže tam pořád je to ten horší scénář, než ten, který měli Stopwatch, že potřebují minimálně dva týmy, aby prohráli a potřebují ty své zápasy vyhrát. Každopádně tady je ten první stavební kámen. Freestyle přichází do téhle sestavy místo toho. Předtím tam byl Crossman úplně v tom původu, potom vlastně Erko promoutnuli svou akademku, viděl jsem je prohrát jednu hru hrozně přesvědčivě, bylo to taky nějakých 15, 16, 17 tisíc goldů, takže se omlouvám, ale jo, freestyle. Dolis, ne? Místo Dolis, ne? To Crossman taky hrál v Erku, Dolis hraje v Narcis celou dobu. Jo, vlastně, tak já ale prázu. Potom tam přišel Academy Midlaner Erka. To jméno mi vypadlo a teď přichází zase jasný. Další změna. Ady se nám vrací do Exile, nebude hrát dnes tady Downed a Exile, jo, jako pořád asi sestava, která pomýšlela na top 2 v každém tom splitu a úplně to nevyšlo, každopádně pořád je vnímám jako obrovskýho favorita do tohoto zápasu. Je to tak, Exile zpátky v té základní sestavě Downed, jo, který nastupoval ve středu a ve čtvrtek, který takhle zaskakoval za Adyho, jenom na chvíli, kdy Downed podával sympatický výkony, takže tam si myslím, že našli Exile docela solidní náhradu, ale pořád sedí na těch 4 výhrách a to samozřejmě nic příjemného není. Aťka musíš zabrat, ale proti Erku, nevím, že Erko jsou na první spotku, tak jo, je to tak, tam jsou nějaký target bany, že jo, s Anivijou. Ale freestyle je určitě Anivia hráč, to jsem schopný říct, aniž bych viděl jedinou hru. Ale Humidan, Blue Side. Ještě Emilio, tak to ne. German ban, Tristana Emilio Open, Maokai Open, Maokai Emilio rotace a nebo Tristana Emilio, Tristana Maokai, Tristana Emilio, whatever, je to tak Exile. Tohle čtou, jo, vlastně musíš vzít tu Tristanu, ne aby si mečnul Marksmana, ale aby si bral midlanera, takže pořád musíš eventuálně jeden ten pick pustit. Johnny by měl jít hrát Maokai. Je to ten nejlepší jungler, který ho tady můžeš locknout. Bude freestyle na midlane od freestyla, podle těch haveru. Felios. Prorobka, asi nějaký komfort, ono Erko mělo poměrně velký problém na to, aby se vůbec dostali do toho zápasu. Šlo hodně vidět a teď zase, jo Erko, je to, ty si klikáš tu třetí ligu, snažíš se nějak s kámošima zlepšit a najednou ti cinkne zpráva, ale kluci, pojďte hrát do první ligy, do druhé ligy. A šlo vidět, že Erku zatím úplně nešlo, takže já bych tady asi ocenil, aby kluci šli pro nějaký své komforty, protože to je asi jedna z těch nejdůležitějších věcí. Sejuani ti rovnou trochu odpovídá i do toho Maokai, ale problém je, že Emilio Maokai je hrozně broken a hrozně těžko se to obehrává, protože když vemeš Maokai, tak Emilio ten vyklikne kořeny svojí ultimátkou, je to pryč takhle. Sejuani hodí Glacial Present, to tě vyklikne Emilio a chytají tě kořeny. A je to neskutečně těžký mentálně pro Erko. A je mimochodem fantastický Tristana hráč. Jo, přesně tak. A stát drží ten flexpack. Ne, zatím jednoduše řeknu silnej draft dip ze strany Exile. Jo. Tady to vypadá o dost lépe. A Erko, že jo, i ta efektivita, protože se Sejuani docela klesá. Vzhledem k tomu, že je na druhé straně Emilio. A k tomu i Aphelios budu se trpět na ten range. Jo. Zvlášť proti Emiliovi, Tristan až nabere pár levelu. Velký range a Exile to ještě můžou doplnit klidně nějakým dalším rangem. Budeš potřebovat trochu víc magic damage, že jo? Protože tam má Maokai, který teda může jít Demonic Embrace. Je tam ten Ziggs pořád na range. Ziggs by byl super, ne jako Ziggs Tristana v jednom týmu. Je tak broken, je tak OP, jakže by tady s tím Exile vyrukovali, to mě udělal velikou radost. Ale říkám, nechci si dělat úplně planý naděje. Nevím, jak moc dobrá linka je Ziggs Emilio třeba na botlane. Ale asi prostě přežiješ, budeš prostě stejně pushovat. A potom ti Emilio doskyluje spíš pro to Tristanu, takže můžeš myslet na tu mid-game. Freestyle nemůže hrát Syndru, nemůže hrát ani Viktora, pořád tam zbývá třeba Azir. Tohle je v jeho půlu. No, můžeš jít pro něco jako, no, těžko říct, Akali, Silas, aby si mohl hrát trochu rychleji. Pochodem Exile pořád můžou loknout i Jace, aby měli třeba tu Jace Maokai kombinaci, pořád by to byl flexpick mezi topem a midem. Tohle dal opravdu něco takového, ale jo, Erko, pošlo jeden ban do midu, jeden ban do botu. Je tam třeba
ten Zix pořád. No, říkám, já bych se bavil, kdyby Zix přišel, hodně rád Zixe, ale by musel Exile docela překvapit. Lane Lutera šlo hodně, protože zase Zix by neměl takový benefit toto míle a v rámci toho range. Mě taky napadlo, protože do Afela je to hrozně dobrý. Malphite se nabízí a byly to Erko, co banovali Sylase, takže tímhle si Erko tak trochu naběhli na ten pick Malphite pro Steina, že jo, pro krásně nám to sedí, Stein. Bude hrát kámen na tu plane, i vtipečky, ale i takhle si to RQS doplní, teda Exile. A Verna je Verna, ten prošel teda daleko, draftem zatím ani z týmu do nejevil zájem. Nakonec to nebude Loki, okay. Jen. Verna je hratelný na hodně linkách, ale Gwen do Malphite to určitě může fungovat, uvidíme, Gwen jak je... se Stein popere s dalším obtížným matchupem. Velký pick proti Steinovi. Stein, jestli měl fakt jako hrozně špatný hry, tak to bylo vždycky do Gwen. Takže tady to chápu, viděli jsme tam dvakrát Sejona, dvakrát do Gwen a dvakrát Exile prohráli hlavně na tento plane matchup. Takže Gwen je velký pick. No, freestyle lokne Lissandru. Takhle na možná blind pick, možná nikoli, pořád je to Tristana na flex pick. Zix. A ta severka zní taky dost, ne? Z toho havu. Sever se nám vrací trochu do mety. Jo, a ty už magic damage máš, takže podle mě ani nemusíš takhle moc stíhnout tomu IP picku a zase mít double marksmeny. To je největší využití toho melee, protože synergy melee a Zix není moc velká. A nebo? Jinx taky fajn, to je větší range, jo, hlavně co se bude opírat only. A i když Jinx není tak safe jako Sivir, co se týká třeba toho spell shieldu, pořád máš melee a vedle sebe, takže ten nebo tě zastoupí povinnost hrát třeba cleanse tuhle hru, only se veselé pěkné ghost a to je další výhoda melee. Kdy ten klanc máš zabudovaný ve svým supportovi a pak to třeba ještě podvoříš Mikalsem, budeš mít takhle dva klanzy. Kaskový draft za mě od Exile, tohle je prostě extrémně nabušená front to back, double marksman kompozice a Erko mají způsoby, jak třeba tu hru dělat obtížnou pro Exile. Gwen je asi hlavní win kondicí, jak se na to koukám. Stein Lenochodec AD koupí Merkurky a hodně štěstí pro Erko topside. Je to tak, tam rašneš Abyssalku, že jo, klidně, yep. Pro Malphite'a. V jungli tam si úplně nemůžu dovolit se rašovat Abyssalku, si myslím, tam to bude klasická demonik, ale Merkurky stačí. Bohatě, já souhlas, že to topside, jak se mě náchylná na Merkurky, takže ať už CC, nebo ať už ten asi ta z Merkurek, anebo i ten asi ta z nějaký Kroon, že jo, Legend, ten asi ten Flinchik, tak to tam Exile pošlou a hodně problémů mají vyřešených. Rovnou takhle z jedničky Lissandru málo kdy vydáme, momentální metě už jsme trochu šli od těch hodně utility založených midlaneru. Uvidíme, jak to zafunguje. Pokud tam nebutuje Merkurky, tak jako to CC může být nebezpečný, ale pak to řešíš. Říkám za mě Gwen, asi největší zbraní. A jinak se mně kompletně líbí draft Exile. Stačí, aby to Stein udržel, ale myslím si, že zbytek mapy by to měl už takhle jako papírové podle matchupu. Na klidu. Já si myslím, že Exile to přejedou individuálně za prvních 15 minut třeba. Protože pokud Exile něco fakt umí, tak je to předvíc se hodně individuálně na úkor svých soupeřů. A z těch her, co jsem viděl od Erka, tak úplně individuálně nestačily. U Exile pořád vnímám ten velký individuální power, hlavně na midlane a na botlane, kdy tahle trojce je momentálně na možná těch nejsilnějších čempionech, hlavně Ade a Svery, Milio, Tristana, jungle, support, mid dvojce, to je doplněný od toho Maokai. A vlastně máš řešení na Aphelia, to je Malphite, potom dáváš outrange úplně všem těm čempionům, co zvědavej na Starkyho. Protože Gwen je něco, co Exile dělal docela dost problémů. Takže jak si s tímhle poradí? To planer Erka je taky klíčový. Kdyby tady Erko vyhrálo, samozřejmě je pořád úkol těchto kluků, tak seš na čtyřech výhrách, Exile taky a Stopwatch, pokud se nepletu, taky. Takže jeden z těchto týmů by se tím přiblížil, nebo spíš oddálil relegacím a tomu sestupu. Tohle je zápas pro Exile v teorii ještě o playoffs, ale převážně o to, aby se nesestoupil z druhé ligy. Jo, je to tak, jinak předtím hrál zvár jako slide, teďka takhle dohledal, protože jsem se s Jabobě, jsem zapomněl slideového, no když tam bylo na chvilku, slide hrál sympaticky, aspoň z toho se vidím na zprávu, tak slide dneska, nebo plánováno, že dneska bude hrát, což... Na ně působí tak, že slide pořád nějak asi bude figurovat v sestavě Erka, ale dneska je to tedy freestyle, co doplní tuhle sestavu. A Erko
Potom, co tady tam přišel ten velký shake-up, přišlo tam velký zamíchání té sestavy a vytáhnutí do těch dalších hráčů, co si po celou měl. A vlastně prostě nová sestava, tak té hry byly OK. Bál jsem se, že Erko jako bude vypadat třeba víc mateně v těch hrách a myslím, že ty výkony nebo z těch her, co jsem viděl, tak byly nedostačující, ale jako solidní, že Erko vypadaly, že hrál jako tým. Zvídám jako horší jejich hru. Já jsem dělal jednu jejich hru a ta byla docela v klidu. Já jsem asi chytl tu druhou a to byl hrozný stomp, jakože, jestli já pamatuju svém, to bylo třeba 15 000 a taky hrozně brzo v zápase. Mm-hmm. Důvám, že jsem si to nějak nezaměnil, ale fakt se bojím, že to byl jeden z těchto duelů. Tak jsme se dostali na dlouhý zápas od Terka, že jo? Tak se zjíme, který to bude dneska teda. Já bych byl rád, kdyby se těmhle klukům dařilo, protože pořád je to aspoň takovej scouting, jsou tam 4 jména, o kterých jsme doteď za stolik slyšet třeba nemohli. Udobka, tam je aspoň to angažmá v rámci VUT na univerzitních turnajích. A můžou to být kluci, který třeba budeme vídat za rok v rámci druhé ligy, které třeba uvidíme ve Wintersplitu a eventuálně, pokud je tam nějaký ten talent scouting, tak to můžou být i kluci, který třeba někdy uvidíme i v lize první. Takže z tohohle důvodu spíš já už koukám po těch individualitách u RK, jestli někdo dokáže obehrát Exile, protože Exile jsou velmi schopní hráči. A spíš hledat tady tyhle pozitiva, nějaký stavební kameny do budoucna pro RK. A případně potom obhájit ten slot v relegacích. Pro RK mají tu pozici asi úplně nejsmutnější, nejtěžší. Kde opravdu jsou na tom posledním místě a museli kompletně změnit úplně všechno. Skate tady na medu jinak od Freestyla, kreativní využití toho Ečka. Jenom rychle vyskřešku dálny na Miglí Ranch a jakmile AD na tebe nahodil bombičku, tak se jenom stáhl a ten trade dopadl docela fajn. A jde přišel ošiny poťák na vlutři, což je jako hodně zatímco freestyle, nebo se ho pobnout ani jeden, takže jo. Ne, že by tohle ještě samozřejmě znamenalo jako všechno, a než by se AD mu tady nějak hroutila linka, ale tohle je už první jako drobný vítězství pro Freestyla, který má dnes svou premiéru v Hitpoint Challengers. Za Erko, je všechno fajn. Jo, Freestyle teda hraje sympaticky, že jo, byla to jeho volba, nebo mohl počítat, že nejspíš tam bude ta Tristana na midlane, protože je to něco, co AD hraje. Já myslím, že defaultně prostě pro Tristánu silnější role je midlane než botlane, protože na medu jasně si to pikneš jako do nějakého matchupu, ale tady Freestyle tady tu Lissandru aspoň takhle ze startu využívá. Doufám, že Erku projde do dalšího zápasu Anivia, kdyby náhodou první Freestyle chtěl jít. Mohl by to být takový hezký rozlučkový pick do tohohle midlanera. Anivia je něco, co mně by se docela líbilo. Myslím si, že je to champion, který je pořád poměrně podceňovaný, ale jasně, je mobilní. V současné metě tohlekrát pro Anivy prostě nejdeš, musí to být fakt counter pick jako hodně velký, aby se našel to správné využití. Ale abych byl rád, kdybychom viděli Anivy. Jo, já taky. Známe Anivy maximálně jako Inspira v rámci hráčů. To figurovali v těch Hitpoint ligách, ale Freestyle byl teda něco takového taky mohl přinést. Tady ještě bodří tu vlnu, nakonec AD zapušuje a bude back, takže za to rychlý spání poučnu. Nebyl úplně nějak potrestaný, ale Freestyle našel recall zadarmo. Což asi pro knížečku, pro Ruby Crystal, zatímco AD musel portit naspátek, takže už i to je první vítězství pro Midlane HRka. On možná proti i kvůli tomu, že zůstával deal, měl něco o 10 CS, takže má lepší nákup. Je tam Nunkiver proti knížejce a proti Ruby Crystalu to není úplně něco, co Freestyleovi začne pomáhat na lince. No a jeden trade a Freestyle je na polovině životu s tím, že AD teď může pressurovat, může eventuálně přes Demolish klikat pláty a nebo se odpojit. Jako se děje teď, Lenochodec patří Johnnyho. Tohle je čtveřice hráčů týmu Exile. Freestyle teoreticky může portit na tu spodní věž. Robko používá Descentence, je ještě pohozen, ale výborně se tady Jarko vyhýbají pokusu od Exile na to divenout botlane. Mm-hmm. Jo, docela riskantní, protože svěděl, že HD se bude hýbat do toho botu, potom co zapušoval. Ale nakonec to Jarko hráli poblíž své věže, takže tam nebyla úplně šance pro Exile vlítnout do toho fightu, to by bylo hodně deep a i té 4v3 bys to mohlo vymstít. Lantera na botlane, ukázku i na flashování od Robka. Only jde do flashe, ale je tam Gravitum, to, další to rozsudek nerný, smrti ale. A krásná práce od supporta RK Robko. Tady zajistí první prolitou krev, dál už Adama a Robko pokračovat nemohli. Johnny vyprovodí Sveryho
Ten půjde pro dekol a tedy první úder Erku zasadili. Fantazie, ne, jak jako sehraný tohle bylo, to byla úplná specialita šéfkuchaře. Come on, lanterna do fleše, jde vidět, že Robko na Tršově umí. Nejprv padne Gravitum, pak do toho tady v Sentence a nemohl snít, jo. To je síla Treše, ten gang setup, když už hraješ Treše v té momentální metě, není to jako oblíbený pick, ale Treše zrovna co se týká toho gang setupu, tak ten má fantastický a tady jsme to mohli vidět v plné síle. Na jako nadera, nejistší věc, co jsem zatím dneska viděl z těch dnešních zápasů, tohle byla jako lahůdka. Souhlasím. Robko, opravdu nádhera. Každopádně Exily, přestože ztratili život svého Marksmana, tak teď se berou prvního draka, tím bude Chemtech, protože ta nejsmutnější jsou, tak je v tuhle chvíli venku. Nochodec je sice na Vardě, ale je to něco, co v tuhle chvíli Jirko kontestit nemůžou. Johnny se nachází na horní straně mapy a když pracuje s tím First Bloodem, pracuješ i s tím, že Johnny bude mířit do botside, kde v tuhle chvíli je level 6 dispozice. Only nemá summonery. Tady musí hodně. Only být obezřetnej. Hlavně Svery má level 4. Only 6, takže Svery dával nějaké ty zkušenosti svému Marksmanovi k dobru. Ale to znamená, že nemáš ultimátku a to znamená, že Glacial Prison je opravdu poměrně jednoduchá. Mm-hmm. No, je to tak. Takže Botneka Exile, když oni vyhrávali tu 2 a 2 a ten CS deficit, který na tom zůstal, pořád jako veliký, ten 20 CSek. Draž na ty dva bodky, to pro oba Marksmany. Pro ono, aby se držel ten range, ale využil to mírného, pak pro Adama, aby mohl dohnat tu Jinx a najít třeba ten all-in s Thrashem. A podívat se ten kill, to si myslím, že je logická itemizace, nebo i první nákupy. Pro oba Marksmany, na obou stranách. A je nakonec teda přebral ten tlak. Na midline, Plate ještě neloupe, ale už jenom to, že pushuje, tak to si myslím, že je dobrá zpráva pro Exile. Něco, jak se, o co se může Exile opřít, tak mají skvělou vizi do té řeky. Vidí tam tu línii kontrolek, že jo, a nebo ne úplně jako jiný, ale tu dvojici kontrolek do té řeky a už je to dává Exile. Hodně informací, ten kouká do botu s tou Grisha Prison, Exile od Robka, ale ten trochu prozradil, že tady spíš něco plánuje a tenhle gang zatím Merko nevychází. Johnny flash Q ulti, možná. Ale pro tohle nakonec Chamber RK úplně nepůjde. Exile se stáhnou pod svoji věž a tady budou dále farmy. Tady jo, měl by být schopný pušovat. Dlouho nebyl v bázi, mimochodem. Trainer Exile je to opravdu od té doby, co koupil Nunkiver. Nějaká chvíle bude. A jde s tou bombičkou přepuše, ale freestyle opravdu nějak nezaostává. Ten push je podobný, Štajnce drží na topu, to je klíčový. V tuhle chvíli pro Exile, že i ta weak side ti vychází a Štajn vede něco málo přes 10 milionů, což je zase skvělý. Mm-hmm. Jo, je to tak. Když se na topu, no, Štajn to zvládá fantasticky. Bude to rush teda na tu levy smlášku, přepokládám, s tím Negatronem a Ruby Krystalem. Hodně levnej item, když se nerfnutej, že ho ztratil hodně statu, ale pořád se to oplatí. Do takových matchupů, hlavně do full AP, topside rushovat. Lantnera tam sice čeká na Adama a ten bude vyhozený. Flashne a ještě stihne tu lanternu vykliknout, raketu si hlídáš. Hezká odpověď od RK, nakonec si život zachraňuješ a na druhé straně mapy aspoň získáváš Heralda. Jo tak, Adam žije, ztrácí svůj flash a teď je zouněn od plátu. Dva pláty pro Jinx a poměrně dost CS. I ten jeden kill teď Adamovi nejspíš nebude stačit proti Onlymu, aby dorovnal na peníze. Takže Jinx poměrně silná. To bude, no, něco kolem 30 CS. Robko hodí lanternu, takže toho kanona by Adam měl stíhat. Ale minionů opravdu hodně v tuhle chvíli pro Onlyho. Jo, a s tím se musí Honem rychle něco udělat, jo? Protože pokud to dál bude pokračovat a pokud Only se Sverem je přesto, že oni třeba nejprv, nebo oni byli ti první, co inklisovali ten skvěle připravený gang od Robka s Johnem, tak teďka jednou tam zamířil Lenochodec, sebereš nějaký plejty naspátek, tím pádem ten Herald nebyl rozhodně zadarmo. Potřeba, aby Johnny z toho Heralda získal co nejvíc klidně pro svou botline. Teoreticky by byla cesta i topem a vzhledem k tomu, že Stein dělá zatím výbornou práci v tom matchupu a nestrácí nějak plejty a nestrácí ani životy, že by byl nějak v problémech pod vlastní věží, tak si myslím, že ten Herald nejspíš půjde do botline. Tak tam Marko aspoň se urvali, no, Štaň má celou abyssalku, takže je zatím moc nezajímá, co mu tohle gun bude dělat.
No, hlavně Steiner malé vedení, už je taky dost fajn pro něj. Exile už se připravují na druhého draka, 40 vteřin, je to Ocean. Další z těch méně atraktivních soul je venku. No ale hraješ do Heralda, hraješ do toho, že Johnny už je taky připraven lovit Onlyho. Ten momentálně nemá Ghost, ale Flash by tam byl. Emilio dostává svoji ultimátku a Freestyle dostane příležitost dorovnat a jeho pohyb. Jenochodec je taktéž v té spodní straně. Trochu lepší vize od Exile. Je tam Varda na redbuffu, je tam víceméně povarděno většina. Mě tohohle tribuše. Přivé tři na botlane. No, Sandra tím funguje do té stány, mě ten back překvapil, ale Freestyle nestrácí playty. A drží krok, poměrně solidně sadem, stejný nákup. Tam je dokončený, ale od toho Drakea fightit nebudeš. Tam mají Exile budovanou výbornou vizi. Ať už v řece nebo i trochu do enemy jungle. A Jerko nabíhali hodně poslepu a to je něco, co v základu i nechceš dělat v League of Legends. Tam by se mohlo Jerku hodně vymstít. No, Infernal Soula, na kterou můžou Exile hrát a i když zatím BM lane phase nikdy nějak neurval, tak to není potřeba. Exile mají hyperscalující double marksman kompozici. Líp to pomalu jako postavit nemůžeš proti kompozici, která bude ten Apollos bude hodně trpět na to malo fighta a s tím, že Stein zvládl top line, tak Exile zatím mají rozehráno výborně a myslím si, že můžou být spokojení s těmi prvními 13 minutami. No, pěkný trady na mid lane. Je vidět, že Freestyle to opravdu zvládá držet. Tady má pořád Buster Shot, tady je připravený Johnny. Ten nesmí do toho keře, oni ale ví, je tam ping, protože je tam kontrolka Ady, reálně hrozně opatrně a moc pěkně. Je tuhle situaci Lenochodec a Sfery tu budou. Dvojice, která je rychlejší. A Johnny teď bude spatřen, nebude ale vyhnán Lenochodce. Jo, zase ty kontrolky v řece, Exile opakovaně drží tuhle vizi. To je prostě zásadní, touhru ti to ulehčuje a je potřeba, aby Johnny s Freestylem a Robkem taky zkusili vylíct do té řeky, protože jako nemají vůbec slabou jako skirmušující kompozici řádku. Sejou, Lissandra, Thresh, Apelios, jedno CC trefíš, přijde zbytek a když tam zrovna nebude Milio na to, aby hnedka toho hráče vylutil, tak ti to klidně může garantovat kill, odchyt nebo nějaký dobrý čank životu. A zatím na můj vkus Erko hrají až příliš pasivně a je potřeba, aby to nějak rozjeli. Freestyle se musí sám vyloučit, bude tam mít lanternu. Jo, jo, lanterna, já tady sentence, Stein je ale velkým problémem, Ady je pořád naživu, nakonec jsou to Erko, kteří berou první kill. Raketa letí od Onlyho, ale ta nikoho neusmrtí a Starky může začít krájet Steina. Ten zabíjí alespoň Freestyla naspět, ale měl by to být kill i pro Gwen a Erko berou situaci dva za jednoho. Jo, výborná odpověď, Hrobko čekala, i když to nebyla proaktivita strany Erka, Erko věděli, Erko moc dobře tušili, že když Freestyle ztratil půlku životu, tak by Exile si mohli chtít nabídnout něco víc. Ale instantní reakce, skvělá lanterna. Freestyle, který se hnedka vylutil a takhle odpovídá na tu situaci. Tohle dopadlo dobře pro Erko a vedení 14 goldů, to není vůbec málo. Je potřeba, aby trochu Aphelios nabral peníze, aby dofarmil ten deficit, ale i to se daří, už se to dál úplně neprohlubuje. Takže Adam eventuálně za chvíli bude mít taktech. Svůj první item je tam Kraken, takže tohle je úplně v klidu. A důležitá zpráva pro Erko je, že většina hráčů má své první power spiky, samozřejmě Exile taktéž, to pouze o tisícovku. No a Erko za dvě minuty už musí začít čarovat i kolem toho draka. Jo, je to tak, ale tu hru máš rozhranou k tomu, abys teďka klidně fightil. Říkám pořád, že Sverre teďka ještě nebude mít dobrou chvíli svou ultimátku. To je šance pro Freestyle najít někoho s Horizontum, vidíte. Ten rozdíl mezi ultimátkami, zatímco Horizontum už je připravená. Sverre, ten má svou ulti jenom ze dvou třetin nabitou, což je dobrých necelá minuta, nebo něco takového. Až Sverre bude moc znovu nějakou cleansnout. Konání Steina ve třech, Stein nemá ulti, nemá flash a Stein dostane jedno CC za druhým. Ideálně darovat kill pro Aphelia, tak se jde Adam. Získá tenhle a mozecká rotace, tohle jsou ty proaktivní play, který já jsem od roka chtěl vidět. A Erko zatím doručuje. Třetí šál celou botlane věž, takže zase zadarmo to nebylo. A Exile trochu je díky téhle věži dotáhli na goldy. Je to tak, pořád padne Herald, pořád sebereš věž na top lane. Otázku je, kolik toho Exile dokážou vzít na té spodní straně.
Tohle jsou přímo goldy pro Jinx, aby si dorovnal to, že na druhé straně sbírá Felios. No a v rámci proaktivity pro Erko fajn. Nesmíš ale ztratit tu ty dvojku. Exile, tady ty trady, kde je to even na goldy, vyhovují. V rámci toho scalingu. No ale Erko poskočilo 2000, plus máš toho Heralda, takže tohle klukům z Erka znovu vychází a je to moc fajn. No, Erke nakonec si myslím, že mohl ještě trochu agresivněji bránit tu tier 2, víš. Nechtěl možná palit svou ultimátku, pokud se Erko dívají na ten fight do Drakea, ale mohl zrát tu skrz tomu, a to vůbec nevadí, po svém drobnosti, Starky to hrál co nejvíc bezpečně, jak to jenom šlo, aby věděl, že bude moc dorazit. Chief a zdrav do toho dalšího fightu u Drakea. Erko seberou red buff, půjde do řeky vyčistit tu vizi. Je to důležitý, to je ta vize, kterou Exile tady drželi vlastně většinu celé téhle hry. Ale Erko se dostávají do řeky a můžou vymyslet nějakou situaci takhle podle svých pravidel. Erko tedy budou brát prvního draka. Skvělý, tímhle zase trošku zpomalí pohyb Exile, ti to stejně budou zkoušet, ale drak už by měl být minus. Ten nakonec toho nestíhá Stein. Jde pro velkou ultimátku, Freestyle nemůže kliknout na lanternu nakonec jo a bude to život stát pouze tu Gwen. Starky to ještě zkoušel otočit. To je dobrý, super. Čení naspět, ale Erko vzali toho draka. Jo, byl tam jenom flash, to jenom chodce z druhé strany, myslím, že Robko flashoval z Erka. Je to dobrý, Erko to stihli. A to je na Steina, který je sám na botline. Jo, tady Stein byl docela zaskočený, jsem to úplně nemám za zlý. Ale aspoň to dává šanci Exile propušovat do midlane a Freestyle, který nezachrání tuhle veš teleportem. Že nakonec si myslím, že Exile se sebral limit, ale zase mrtvý Stein znamená, že jdeš botem. A tenhle Herald to mohl dotáhnout k tier 2, když ne, Exile tam už rotují a pohlídají si ten druhý čar. 2000 a Robko, další trefená Descendant, znovu Lanterna, znovu box a Adam je Rampage, Robko smurfí neskutečný League of Legends. A Robko zatím jde pro MVP, zatím výborný, jak Robko hraje. A musím chválit tohle borce, který taky hrozně dlouho se snažil o to dostat se do druhé ligy. Zkoušel to přes ty menší amatérský projekty, anebo se svým VUT týmem. V rámci těch univerzitních U-Masters. A tohle je výborná hra. Mají toho Drakea, 4 killy pro Adama na FL, Vyaram s Robkem, když nacházeli skvělý play, tak měli docela potíže během lane phase, minimálně už dokončí tuhle práci. Skoro 4 tisíce? Takže Apelis, na kterýho dost možná čeká celý to je velká druhý tem. To dál nej recall, RK, ale zatím tady nemáme žádný úplně zásadní objektiv na mapě, takže tady možná nějakou vizi z toho urveš a zpomalíš Erko. Proším nějaký tempo, ale všechno dobrý, Erko se fantasticky rozehráli. Po druhé sebou našel play, když už Exile myslel, že Erko šli do báze. Mm-hmm. Erko ještě byli na mapě, že jo? Najednou na tebe vylítnou z fogu. Takže to Erko krásně využívají a říkáme, to ta proaktivita, která mě chyběla trochu z toho startu. A teďka už se nám projevuje a Erko trestají Exile opakovaně. A demo se teď úplně daří zapušovat. Erko, skvělý, skvělý. Takže 20. minuta. Až 2,5 minuty na to, aby si nějak bránil barona nebo na něho sám pokukoval. Pořád platí to, že Erko potřebují vzít barona, otevřít ty tier dvojky a spíš tlačit na té nepřátelské straně mapy. Tohle je nepříjemný. Adam je chycen na midlane. Lanterna ho tady v tuhle chvíli úplně nespasí a jsou to Exile, kteří hned po dobrém odkytu kolují barona. Starky bude muset určitě portit. Není o čem a Johnny musí být strůjcem prvního velkého playe. Pořád to není zázrak, pořád seš ve vedení, ale je pro tebe potřeba pojistit si ten smite battle. Johnny se nalepí na Adyho, ten by měl být vysypán v té Glacial Prison. Starky minus. Se bere první kill a Starky může pokračovat to dál. Je tady Get Excited, ale Robko znovu trefuje Descendant. Starky potřebuje vyřešit tu Jinx. Only bere double kill, Starky ale Jinx hnedka na to padá. Johnny tady má svého topaře pro to, aby pokračovali dál a tohle Stein by neměl být schopný hrát proti Gwen. Erko by to měli zvládnout a Felios, který předtím nebyl na mapě, je najednou zpátky a Erko to zvládli a míří pro Baron Powerplay. Okej, okej, Erko.
I přesto, že přišel si o Mark Simona, tak ten samotný teamfight zvládli. Exile, třeba k tomu, že nevyzvolnil Johnnyho, tak chtěl jít do fightu, ale už ztratil z životu z toho samotného Baruna. A když on se docela rozstříhal, tak nakonec se podařilo Starkymu dostat na Jinx. Ta mapa, ta mátka ti trochu chyběla, ale když přispěl tomu odchytu, tak pak jsem měl ten nástroj do fightu. Na to celý koukneme znovu. The Exile teda, jo, oni viděli Johnny, že zatím pece. A Exile teda měli na výběr buď dokončit flipnou Barona, nebo otočit do fightu. Freestyle koupil hodně času. Skvěle, jeden hook na Onlyho. Only hnedka musí flashnout ven. A pak je ta druhá Death Sentence od Robka. Jakmile naběhne, takhle znovu vytáhne se Onlyho. Krásná práce, Robko byl klíčový v tom zpomalení Onlyho, aby Only ten celý fight nevysekal. A jo, to se Robku v trash, který odvedl tunu práce v téhle situaci. No, Robko určitě fantasticky. A znovu se nám projevuje taková věc, kterou mají úplně všichni. Má to Superman, ten má Kryptony, tak jako Exile mají Gwen doslova. Mm. To je pokaždý, co vidím Exile mít dobrou hru, nebo mít hru, pak přijde Gwen. A Exile opravdu tohle čempa proti sobě nevidí rádi. Ne, je to tak. Gwen je velký strašák pro Exile. A tahle hra teda vypadá dost obtížně, Erko. Zatím je jen překvapují v tomhle souboji a kdy se snaží urvat aspoň tu tier 2. Bude to stíhat, má věž, ještě odpálí freestyla. A kdyby měl utíct. Pojí se sám dokoncem a když je, jo, to bylo sice na limity, ale takovýhle play potřebuješ dělat, když prohráváš, jo, tolik peněz. Druhý Drake pro Erko, ale ty dvojku z toho máš. A i když Erko mají powerplay, tak na goldy to rozhodně nevypadá tak bledě. Exile mají pořád skvěle skvělící kompozici, enemy nejsou nějak blízko k soule, ale ty fighty opakovaně vypadají lépe pro Erko a je potřeba, aby Exile to trochu sklidnili a trochu ustálili. Je to ta trochu lepší midgame, ta silnější midgame pro Erko a jejich čempiony. Ale Erko mají minutu. Tu jednu tier 2, ať už na midlane nebo na top lane, je škoda, že nezískáš. Na vory dokončený pro Tristanu. V tuhle chvíli Tristana, i když má 0-2, tak a o 3 asistence míň, tak vede o hodně peněz. Podle mě nad freestylem. Na základě těch věží, který Jady pobral. Klidně, jestli nám tam kluci můžou zmáčknout X-ko a podívat se na goldy, kde je ta výhoda největší. Only na midlane. Díky za zoom. Ale pořád nemáme ty goldíky. Goldíky tady. Bys chtěl, jo? Ano. Tady máš. Tady máme 1200 na topu, takže ven 2000 v jungli pro Johnnyho. Se Juanem, OK, matchupu, jo, na midlane, tam opravdu je tam dost peněz pro Onlyho i Jadyho, relativně na ten zápas. Mm, a to je to nejdůležitější. A to je to nejdůležitější, přesně tak. Tristana je na tom fajn v rámci toho midlane matchupu, Only má nejvíc peněz na celé mapě, takže vlastně Exile, jako jo, ty fighty úplně nevychází, ale pořád pokud ti nerupne báze, tak jsi v zápase. Jo, je to tak, Exile, když na první pohled, ale že jo, i z toho scoreboardu, na draky srovnáno, jediný třetí se goldu, ale jsme v 25. minutě a ty goldy nejsou na keryčkách, se Exile může odechnout. Only dál bude výborně skvělat ten range, kterým pak bude disponovat Jinx, bude obrovský a s Mealem tam není dobrý způsob, jak se na tu Jinx jednoduše dostat. Lanternu vytahuje a nám Zalichenstein, ulti na 3. Tohle je rovnou na 3 hráče, Johnny musí defenzivně, Robko. Nakonec utíká taky, co tam Moonlight viděl a vyskočil až moc brzo dopředu a hned je to tradenuto ze strany Erka. Starky se najednou připojí na party, na které celou dobu nebyl. Johnny flashuje dopředu a je to double kill, je to triple kill pro Aferia. Jak sakra tohle Erko zvládli vyfightit, ale zvládli to zatraceně dobře, to je to, co vám řeknu. A Erko, tady přehráli Exile situaci, kterou musíme vidět znovu, protože ta Steinova ultimátka vypadala skvěle, Erko nebyli připraveni do 5v5. Hmm. No a pak Ade tam lítnul. Ade si prostě zahrál na Maria, jumpoval hodně daleko, nebo na Svartu spíš. V tomhle případě a jako dojumpoval hodně rychle. Tohle se Exile nepodařilo, skvělej play od Steina, jako to byl teamfight opening tvých snů, ale vůbec se ti to nepodařilo proměnit, Exile. Panikařili, byli až moc hladoví, konkrétně Ady, který tam vlítnul. A jsou to další killy pro Adama. Mikals dokončený pro Robka. A se Robko fantasticky natršuje, že on našel tam Death Sentence. Na Only už po několikáté. Robko má jako fakt svou hru. Adam je hrozně feedlej taky.
3,5 itemu v tuhle chvíli seš na celý dokončený item napřed. Nad only, ten samozřejmě v bázi teď by měl mít ten runant, takže by to mělo být v klidu. Ale mezi marksmeny v tuhle chvíli máme dorovnáno, a i když only celou dobu opravdu farmel, ta 2v2 vycházela dobře, tak Adam pobral tolik killů, že teď ta výhoda je vesměs jedno. Pořád samozřejmě je to 3-itemová Jinx, která když v tuhle chvíli dostane excited v teamfightu, má za zády Milia, je tam ten Maokai, tak pořád Jinx dává outskill Feliovi. A na těch 3 itemech už by to mělo být poznat, ale pokud nedostaneš tu možnost být excited, pokud nedostaneš tu možnost hrát na tu range, tak Adam pořád udělá hrozně moc práce a Stein je tady na procházce a Adam je Rampage. 8 kill pro Marksmana RK. Jo, Steinovi se teďka rozbalá navigace docela. A Stein nestíhá draka. A mluví, tohle může být Infernal Soul Point s 3 Infernálama. Pro RKO, nám říká Stein, nemá teleport. To je ten Ophelusa outskill Jinxy Tristaně, jestli bude mít 4 Infernály a Soulu. No jasný, ten range samozřejmě pořád bude problém, ale Exile opakovaně. Chybují. Teďka je to Stein, který předtím sice hezky otevřel fight, ale teď je to on, kdo se nechal chytit. RKO míří k Baronovi. Jo, 10 vteřin do draka, tam bude Starky. Jak tohle teď zahrát správně, aby se nestratil ten soul point. Bude to Baron, ale teď víš, že musíš vytřískat poměrně dost. To Starky dalšího play, tam je pouze, no to... Drakamír budeš, ale co ten fight? To máš Starkyho v zádech, tohle by Exile mohlo hodně tady stát. Tady je potřeba, aby Starky začal stříhat a začal stříhat Onlyho. To se mu zatím daří, Only bude muset jít do fleše, tak se děje. Glacial Prison, ale on je úplně nelekne a Only už může brát double kill. V tuhle chvíli Stein, ultí Adam musí udělat zázrak, používá svoji Gale Force, ale spíš musí zdrhat pryč. Tohle byl možná zlomový bod, a když Adam bere jednou naspět, tak by to vadit nemělo. Exile jsou zpátky v zápase a tohle je teď skvělá pozice pro ně. No, a velká tragédie nakonec pro RKO. Já bych vždycky bral teda tu soul pointu zadarmo, než je skoval s Baronem. Pak, Exile byl nesíhal exit Barona, ten fight vypadal docela dobře, ale onhle. Flashnul přes zeď a pak už kajtí. Pak to nebylo, jak se na onleho dostat. A ten damage od Jinx, která ještě ani měla od Jarku, to nebylo obrovský. Bonusový range od Milia. A je to konečně fight, ve kterým Only dostal prostor. A za mě RKO s špatným makrokolem, špatným rozhodnutím. Říkám vždycky, sebrat soul point, pak vyzbránil Barona, než získat Barona a pak doufat, že to nějak uhraješ. U toho Drakea Exile, deny nuly tímhle velkou část powerplay a mají soul point. I Goldu hodně nabrali, Only už jenom kousek od LDRka, což je velikánský nákup, který se blíží pro Marksmana Exile. No. Hlavně a Lissandra... Se LDRka možná až outskill. Lissandra už teď je třeba dvakrát slabší než Tristana s Milem. Tam je úplně jasno, tam je jenom freestyle. Musí hledat dobrou ulti, ale je to do toho Milia, no. Takže to taky nebude úplně nejjednodušší. A za mě zlomový bod, kde v tuhle chvíli už Exile budou mít za mě navrch. Pokud nepřijdou nějaký chyby, tož víme, že Exile občas v midgame nějaký ten přešlap udělají, ale v rámci scalingu a toho, jak kompozice fungují, tak bych řekl, že Exile mají splněno a rozkillovali. Jo, jako jo, ale těch přešlapů to chyba teda hromada. Ale je potřeba je přestat dělat, je to tak. Je to, že jo, když Exile je prohrává většinu fightu, aby Only byl bezpečný, aby mohl freehitoval, protože v tomhle fightu Only freehitoval, fight vyhráváš, ale takhle nepele úplně. Každý fight, on teďka bude chybět flash, tak říkám, mělo by to měl pokryt, tam opravdu není moc způsobů, jak se dostat spolehlivě na tu Jinx. Jediný, co se musíš dělat, je ta Gwen, nebezpečná, ta má hodně poškození a může vždycky hrát v mlze, ale jestli se pohlídáš Gwen a padne tam na ní nějaký to CC, by to mělo být dost dobře hratelný, jak se tam dal čistí vlny. Už to máme midline, RKO to budou zkoušet botem, to už tam není, to je jenom inhibitorový věže, kterých bys mohl jít, ale to půjde hodně těžko. Baron buff vyprchá za 5 vteřin. Jo, a pak Exile mají dál pohodu. Za 2 minuty můžeš taky hrát na Infernal Soulu. A to je velká šance pro Exile ještě jako víc udělat ten scaling brutálnější s tou Soulou. A myslím si, že na ten fight určitě připravení budou. Onhle mu bude nabíjat flash do toho Drakea. A pak samozřejmě budeš chtít fight. 9-1. Pořád RKO dostanou příležitost fightit se 4-itemovým Aphelia. Ten jeden fight tam bude, ale opravdu může to být pouze o něm.
kdo si získá tu výhodu, kdo získá třeba, ať už to budou Reckless Soul Point nebo Exile to Infernal Soul. Za minutu a půl půjdeme bojovat. Jeden z týmu už by toho v tuhle minutu měl brát takovou výhodu, že to bude ukončení zápasu. Pokud to neskončí 5 za 4 a nepřežije Thresh nebo Melee, jo? Mm-hmm. Ale ty detimery už budou dlouhý. Budeme o třetího barona, o Inferno Soulu. Opravdu fight, který může rozhodnout. Jirko, se tady dostávají na mapu. Dostávají se i na tu řeku. Dokonce do nepřátelské jungle. A když třeba v tuhle chvíli Exile dávají tu outrange, dali outscale, tak pořád nemají úplně plnou kontrolu nad svojí junglí a facecheckovat úplně nemůžeš. Starky to zkusí na Adyho, jenom takový pozdrav malej, víš, že nemáš CC, takže pouštět do work by byl zbytečný. Ale Starky trochu vyhrožuje na ten silence. 10 vteřin do Drakea, onlay se jde pro poťák nejspíš, ne pro celý hitem. Takže nabušit se před tím posledním fightem, je to tak, elixir dobrá. Nakoupený pro Marksmana na Exile. To je poslední příprava na ten fight. Ještě se berou jungle, propušují medline, hlavně sedu Adama, který čeká s tím, až vyplítla Gravitum, protože Gravitum Infernum to není úplně ta kombinace do late game fightu, celkově Gravitum tu nechceš vůbec, nebo mít ten poslední charge, aby se jenom využil rychle ten root a pak ti tam už kopne nějaká lepší zbraň. Adam na, dostane naběhnuto, flash, dobře, ale flash taky ven. Adam je venku, Stein dostává za polovinu, Moonlight Vigil nakonec trefuje. Je tady takhle Angel Prison Starky, celý fight musí obíhat, Erko, to hrajou jenom ve čtyřech, teď už tady mají tu Gwen. Ta se nalepí na Steina. Tady neměl flash, freestyle pokračuje, tohle už trvá hrozně dlouho. Onlay ale padá, to je ta excited, dobrá decentens, Adam co je Adi? Pořád naživu, Adi to hraje na tu velkou range, Johnny se snaží nalepit. Adiho, no, na draky budeme mít srovnáno 3-3 a Inferno Soul Point. Tuhle chvíli získává Jarko. Mm-hmm. Jo, výměna flashu, Adam reaguje, to bylo klíčový na Malphite ulti. Flashuješ jenom flash Malphite ulti, že tohle Adam zvádl v hodně klíčový moment. 3-3 na Drakey, tohle opravdu nemá koncu. Pořád nemáme jasno a podařil se zabít tohleho, tam se Exile docela rozdělil, že jo. Jinx šla do řeky, zatímco tvoje frontline byla nad řeku. Yeah. Byla žatou zdí. To nebude možná spatřený. To může být klidně i Baron, chybí ti tam Onlay, kde to bylo spatřený, tohle stejně nemůžeš fightit. Ne, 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 to jsou takový ty rotace, kdy si možná, jak se řekne, ale Erko, možná půjdou do báze, ale oni nešli rovnou z draka přes mid. To by stejně jako Lenokret by tam mohl skočit, ale... Asi tak by to nejspíš byl Baron, takže ten timing vyšel krásně. Erko, jdu zase do vedení. Trainovali jsme teda hromadu flashů, klíčuje i Adamův flash, který bude chybět. Ale ta hra kolem Onlay byla dobrá, asi myslím, že Svery byl moc s Berkeley s ultimátkou. On cleansoval tu Glacial Prison na Steinovi. Přitom si myslím, že bylo lepší z toho radši ponechat pro Onlayho. A zase je fightu, kde už jsem si myslel, že Onlay bude jako v pohodě, až se rozstřílí. Tak se Erku podařilo Onlayho chytit a byla to práce freestyle, který tam prostě naběhl. O to close, ale freestyle nebyl ani ulti, ani zvednout, to byl ani nestihl. Hmm. Takže kdyby, tak nejspíš mohli přežít. No a tady skáče a Robko... Dobrý odskyt. Tohle bolelo. Titan a Exile mají 50 zase vteřin. Poměrně anulovaný ten powerplay. Se pořád Erko budou mít Barona. Takže z toho nemůže přijít úplně finish. Bereš tu tier 2. Zase ani Erko, teď nejspíš drtivou většinu Baron powerplay budou bránit svojí bázi. Zase je to jenom trash, takže to, že Erko teď přišlo Robka, znamená, že nemůžou potenciálně vyhrát 4v5 fight. A tu věštu asi úplně neubráníš, Pyristal se tam teda docela zapomněl. Kouřeny sebere jako good guy Starky, Inhibitor, ten už padne co Exile. Budou chtít pokračovat ještě dál, Robko už je za 12. Nakonec spokojíš se Inhibitorem, nebudeš to přehánět. Junet tak nebezpečně pokukuje s tou Sejuani a s nabitou Glacial Prison, ale žádný z hráčů Exile se neoddělí. Tím pádem odchyt do Inhibitoru. Dobrá práce. Exile aspoň tohle získávají, ale s hrou nám to opravdu moc nehlo. Tahle hra leží na jenom fightu, na jenom objektu, což klidně může být ten další drak. Tři baroni a zatím jeden Inhibitor. Dokonce toho barona ani Exile neměli, ne jednoho. Je to třetí baron pro Erko? Nebo druhý? Hlavně třetí už možná. Mohl by to být. Já se hlavně divím, proč Starky poslal Spirit Vizard. Jo, jo, na to jsem se taky koukal. Tak, to je hrozný. To je hodně špatný. Jsem tady ještě item, který podle mě snad skoro nikdy nebude dobrý na Gwen. A zvlášť jako chápu, Gwen se healuje a má Shiftmaker, ale
jsi pod tí Double Maxman kompozici a máš tam item jako klobouk, jako Void Staff, jako Cosmic Drive. To by bylo všechno lepší. Jo. Možná i Anathema's Chain, nebo jsi takový, kdyby jsi šel jako do defenzíve. Robko dostává hrozně moc poškození, freestyle s Johnem, tam drtí tu backline a tam může dávat damage. To jsou dva killy, Only Excited na druhé straně. Exile zase vypláceli ty ultimátky, je tam pořád 20 vteřin na Barona. Exile teď budou muset nejspíš bránit tu top lane. Dva za jednoho, Johnny to nakonec zvládl. Nate a Exile ztratili. Paře a junglera, Erko berou první inhibitor, co ta 4v3, Erko určitě cítí krev. Tam tý defenzívy a pílu je teď minimum. Exile musí hrát na tu range, na to, že mají double marksen kompozici a tohle by bez Barona. Už Erko neměli tak jednoduše pushnout. Freestyle čeká na ultimátku, tam bude hrozně malý okýnko do těch detimerů. V tuhle chvíli Erko opouští bázi. Mimo Exile. No, Robko, ale vytahuje prvního z hráčů, Ady má stopbočku. On nedělá hromadu problémů, ale freestyle to dokáže vyřešit tím, že naflashuje a Robko znovu vytáhne kill. Starky se na Onlyho nedostane, takže tohle by ho mělo stát život. Stein bude mít ulti. Ní shutdown letí, Adam zdrhá pryč, ale Stein může flash ultnout, nakonec tak se dít nebude. Minuta do draka, tam Starky i Ady můžou eventuálně naportit a teda získaný inhib na topu, to je huge, protože to je ta linka, kde hraje nejdál od draka, ale teda hrozně vyhrocená hra. To je veliká divočina, ne? Jako tohle je extrémně výživná hra, já si ji teda užívám naplno. Mě hlavně bavilo, jak Adam, on zabíjel, zároveň je taky, to je taky zajímavý, protože Stein šel teda hodně do Magic Resistu. Stein jako umřel vyloženě třeba na 4 auto taky o to apeli, a to ještě tam nebyl poslední item, ne, že by to GA přidal moc damage. Ale myslím si, že double jako Magic Rest item, jako je tam Gwen a Lissandra, ale teda ten Aphelios pro Adama Maokai a Malphite jsou pomalu stejně squishy jako ta Tristana a Jinx, jo. To není vůbec frontline. Adam to tam kompletně demoluje a ještě pojďme v jungle. Ten rozdíl je veliký, Johnny dělá moc hezkou práci v tom, že pořád aktivně farmí level 18 a má 4 celý temy. Oproti dvěma u Lenokoce. A to ve výsledku dělá hodně, jako jsou to jenom tanci, ale ta se Junior jsou vedří, ten Maokai je papír. Bylo to od toho začátku, kdy Johnny vedl o 15, opravdu jungler, který power farmí. Zase Juany má víc jest než Stein, solo, než jeho midlaner. Tohle je drak na 7000, Johnny je v tom pitu pořád sám, Adam a Robko. To mají hrozně těžký, ale freestyle je loknutej, drak padá pro Starkyho. Je to Gwen, která to bere, ale co ten fight? Najednou je smazaný Maokai, Johnny má flash a má svoje kvéčko. Jeden za jedno, Inferno Soul, ale Starky zvládl pojistit. Jo, je to tak, Inferno Soul připravená. Adam bude mít jako nesmyslný damage do všech hráčů. Čtyři infernálové. Exile. Ten Aphelios bude jako úplně insane. A tohle Stein, Elder hra, tohle ještě Elder pořád hra. Taky nemá dost armoru, ani lehkacní dostenky. To je Elder hra. Jo? Jo. Asi jo, ale tyho Erko by podle mě měl mít fakt velkou převou těch fightech. Jako, pokud Adam má nechytí Malphite ulti a má ještě Guardian Angel. Pro jistotu, stačí flashnout to Malphite ulti, to je jediný, co to Aphelia trápí. A ve výsledku, jo, Tristan a Jinx mají větší range, ale to, jak Adam maže tu frontline, tak to je naprosto unmatched tomu nepřátelskou double marksman kompozicí. Crazy, crazy. Minuta až 5 do Eldra, ale teď už je Baron na mapě. Víme, jestli budeme čekat, anebo v těch 5 minutách. Erko zamíří na Barona, Adam ho smázne. Kolik má Adam attack damage? Jo, tohle je Baron. Adam má třeba 600 AD, ne? 400 pade. A jak to? Co má 435, to má 4 finále. Dobrý pokus raketo. A to nevíde. Pod 5 kilo. Kolem 5 kilo. Jo, asi jo. Asi jo. Ale já bych řekl, že možná, ale to je. Řekli tak 460 třeba. Ale ten Baron taky, myslím si, že něco to dá. Uvidíme. Je tam Gathering Storm. Pro ně může mít jako blíž tam k 600. Je. Jo, je tam Gathering Storm a 40. minuta, takže v tuhle chvíli asi je to možný. Já nevím. Baron to prostě může pro ně vyběhnout s tím Aphelia. Jestli nám někdo klikne... Má Calibru, má Crescendo. Na toho Aphelia jenom. Může klidně hrát. Adam... A tak to se dozvíme pak. Dobré záda. A 2,5 minuty. Baron Power Play. Plně už je propušována, ještě poslední reset, nákupy pro hráče RK. Teda
Říkám, škoda té spread vizáže, já fakt už jsem vyšel, to nejde. A je velice zvláštní. Je to asi poprvý, nebo původně dlouhé době, co vidím. Spread vizáž na Gwen. No, Erko... Robko má 300 IP. To je halus zase, protože okay. Duší a ability power. Jo, jo. Takže i takhle nám skvěluje, takže 89 duší. A jako 300 IP, takže jsem dlouho neviděl, který... takže to je docela funny. A chci vidět toho Adama, kolik má ID? A jo, vidíš. Tady Adam. Ale co ten stat? Johnny to teď nalepí na Steina. Toho Adam poměrně rychle může smazat. Stein to otáčí, znovu umírá freestyle. Adam ale traduje 1-5. Dva killy jdou pro Onlyho. Adam pořád auto a takové Moonlight Vigil je, ale hodně. Tenhle Robko se pozicuje tak, aby když tak mohl vytáhnout Adama, ten degil forcem dopředu, přímo do té lanterny. Tady Adam zkoušel hrát na oba své summonery a tedy velká play. Dry flash, hodně dry flash pro Adama. Ten fight už byl u konce, zároveň zvěděl, že Exile by pak podle mě nebyli schopni se dostat do báze. RK, multibeater není nízký play. 681 AD. Já jsem čekal, že má víc. Okay. Říkal, že, ale teda čekal jsem něco jako kolem 600, ale 680 to je insane, to je jako magořina. Tam jo, se násobí ty Getterix. No jasný, ještě máš jo, Potion. Pasivku, že jo, Afeliovo, nebo jako ty jo, jo. Ty do statu si dáváš. A Adam je prostě mašina, on má, že jo, to je vtipný, jo, to je prostě Marksman, takže jo, tohle číslo, aby ty poweru, jsou rádi, že mageové třeba chytnou. A tohle je Marksman, a tak damage nemýváš tolik. To je opravdu ukázka toho, to Marks mi dokážou v té momentální metě, tam przdí je tech, takže tím není tam Conqueror, bohužel, to bychom měli ještě jako šílenější hodnoty. Toho damage, ale tam krituje za 1200, což je docela roztomín. Ale teda škoda toho flash, no, ten mu bude chybět. Stein teďka má flash a ulti. Adam asi si Garden Angel, ale to není jako záruka toho, že máš dvakrát život. Tebe prostě má fight narve a nic s tím neuděláš. Tyho, Erko za 3 barony, nebyli schopný. Jak víc otevřít tu bázi, ta hra je pořád hrozně vyrovnaná freestyle. Nemá vůbec svoji hru po té 30. minutě. Ta Lissandra nefunguje, většinou umírá mnohem rychleji, než vůbec použije ultimátku nebo zonu a to je taky problém. Neříkám, že úplně konkrétně freestyle, ale spíš toho, jak momentálně už ten champion nefunguje. 263 je proti dvou hráčům, který mají přes 400, ta double marksen kompozice je prostě rozkrájí. A freestyle v tuhle chvíli na třech itemech neposkytne tolik. Musí hledat flank, musí hledat pozici, ze které je prostě Onlyho, možná spíš Adyho. Tam není Mercurial, tak toho prostě vykliknu. Jo. A jo, my se tady hodně jsme se natkli nad tím, jak se ho nejadám. Bez toho Barona má tady jenom 620, tak damage, to je velký rozdíl. Ale i Ikeriška Exile. Full buildy, Only rovnou má dvakrát cleanse a do toho Ghost, který já nabijené. Já si pořád myslím, že Exile jsou na tom hrozně dobře. Tam je Mikaels, Mercurial. Tom. Mají dvě plnotný kedyčka, teď už jo, teď už myslím, že je to ready. A i Stein už bude docela natankovaný s tím Thornmailem, je tam další armor, takže myslím si, že Stein nebude takový papír. Lepí dozad týmu Exile, to je Starky, který má teď docela agresivní pozici, ale nejspíš se s ní jenom stáhne. Takhle krátký scouting. Jdeme do Eldra, no a tady se nejspíš rozhodne hra, teda jako už předpokládám. No, je to 45 minut, 7 draků. Šílenost. Šílenost. OK, Erko začíná i Drakea. Exile musí pospíchat, ten Elder bude padat docela rychle. Pade, napade Elder. Na bydlený ten se připojí, Elder už jdelou, kořeny se valí. Jsou ty kořeny, Robko, to opírá 7 litrů. Freestyle se tentokrát dostává do backline, ale toho stojí život. Infernum tady padá, Adam dešuje dopředu přes tu lanternu. Adam sebral pouze jeden kill a tady Exile zvládne vyhrát. To je ten outscale. A Exile nakonec berou pátý vítězství. Jo, je to tak, ten fight chvilku ještě pál close, ale nakonec Blinžovity zůstali pro Adyho. Teleport na midlane, Exile tady ještě drží. Jejich naděj na playoffs naživu, ale že se museli zapotit 46 minutovka téměř. V třetím zápasu dnešní super neděle, Hitpoint druhé ligy Challengers. 22 litrů. Tak to byl masakr, to byl masakr, jedna z nejšílenějších her, kterou jsme tady dostali. 47 kill, víc než kill. Za minutu. Exile to teda zvládli, ale že ta hra působila nejistě. Naopak, Erko, to musím chválit, hlavně Tyler Games, skvělý play. Robku na Trishovi.
Pak samozřejmě Adam byl tam na něj velký tlak, že jo, protože on byl tím hlavním carryčkem, tam to nikdy nevyšlo, myslím si, že i nějaká ta optimalizace pro Starkyho v rámci toho Gwenbuildu by hodně pomohla, ale jinak Erkl se nám tady jako předvedli v hodně hezkým světle proti týmu Exile a Exile musí ještě tady hodně poladit, že jo, ten výkon, protože i když Exile že nebyli nějak jako velkým favoritem, ale tohle byl jako hodně shaky výkon a pokud Exile pomýšlí na těma playoffs, hele, byli tak velkým favoritem. Erko jsou po obrovských změnách a vzhledem k tomu, jak museli naskočit a to, tak tohle byl fantastický výkon. Opravdu velká pochvala pro Robka, že se Robin bude dívat, tak byla to fakt moc pěkná hra na Trashovi a rozhodně Erko mají na čem stavit. Tady kluci ukázali, že opravdu konkurenceschopní jsou, jenom třeba mít o něco více času, mít čas se zlepšovat společně. Tak potom asi o většině těchto borců ještě uslyšíme. Exile tedy gratulujeme, dáme si krátkou pauzu, protože nás dneska ještě čeká hromada zápasů a budeme vás informovat o těch nadějích týmu Exile, protože Narcis a Chili nesmí vyhrát ani jeden z těchto týmů tu poslední svoji hru, jinak jsou i Exile venku a máme rozhodnuto. Díky moc, že jste s námi, krátká pauza a po ní zápas číslo 4.